No, natáčím už. Tak jsme na grill barbecue, pak sám, barbecue, čili Go! Počkej, ještě čekej. Jsou to nějaké papry nejsilnější, jo, taková malá kunda, papry nejsilnější. To dáme Bazi, pojď. Taká kunda na malá, na může nabít. Jedem. Pokryj od bylo. Pojď. Co to pali, jak zbrnilo? Jelikož jsem Marty, já jsem Jack Kesák, tak si dám další. Ale mi tak první, vole. Má jako... Má ještě taky. Děkuji, nechci. Já si pak dám radši třešeň. Fakt, si dáš třešej? No, potom možná s váma. Marty, pohoda? To jsou jediný, kterému to nic nedělá? Bazi, no, tak mi řekni, jak to na tebe působí. Co ty, Marty? Už mám hubu jenom ohni, vole. Hej, a jak pomož? Já jsem v pohodě, hoši. Marty, nebreč. Tady mám ještě dívej. Se, to je dobré. Ne, tady mám ještě... Jako prosím, vajte. Tady mám ještě celý to, ne? To jde radši proběhnout. Bazi, tě nevidím, ty kuno. Vajte. Asi nehalkové. A mi došlo pivo, hej. Vajte, prosím na alkohol. Vajte. Já nejsem. Alešek? Tak je ruč, nebudeš zblízka. Jako pají to trošku, no. Hej, to je voda ze zachodu. To je naházení ohňa. Hej, to je tak rogotstate, ale tak pohoda. Já musím vlastně ten oheň. Co, jak to budeš žrat, vole? Marty, jsi v pohodě? Co? Nemáš kapečka, už jsem... Nebreč, to bude v pohodě, ti koupím slona. Já ti koupím řečka. Bajte, taky nebreč. Hej, vy jste ubrečení všichni. Tady máme stůl, tady alkohol, okurky, talíře. Ano. Na to je nejlepší okurka. A to zneutralizuje. Dělej, vole. Hej, vy jste těhotní, nebo co, že žerete okurky? Okurka je fajná. Zvlášť, když si dáš čili papričku. To tu čili papričku je ještě ostrější. Vám mrdám nějaký Jackass, kurva. Ne, počkej. Píšu, vidím, vole. Nezasínej to. Ventilátor tady nahoře. Marty, to dobré. Já už to v životě neudělám, fakt přiznám. Hej, taky machr. Tak já si dám ještě jednu, protože se Marty. Víc. Já ti to ty vlasy neurve. Máš to dobré. What? Co? Nemáš dolet? Ne, ještě jednou? A snad si budeš urazit. Jo, dneska se bude bolet víc. Když to štípají, nebo... Bazi, pohled zblízka. Pohled zblízka. No dívej, tam máš taky čili papričku. Marty, pohoda? Jsi v pohodě? Kamo, pohoda? Ne? Jo. Jo, už jo? Ty jsi jak jsi mocný. No, napísal, nebo tě vyměním. Pičo, to bylo. Tak se to rozdýchává. Jo.
A, spal to. Co Spal ten olej. Kurva! Spal ten olej. Slyši druh? Dejte si po Spal ten bíku. olej. To nespití. To máš pití, to je Já jsem jenom voníval, dones. Prosím, baďte. Hej, vy jste zmagoři. Takhle to vypadá po chili papričkách. Máš čicu. Tak dobré, končíme, ne?